Tohle je náš běžný den na mateřský. Ráno všichni vstaneme. Já udělám snídani. Tentokrát to byla krupičková kaše. Holky jí sami, ale když už je to nebaví, tak Honza pomůže a dokrmí. Potom jdeme do koupelny, tam by oběma holkám vyčistím zuby, aby to měli fakt pořádně. A mám čas na sebe, takže se učešu, vyčistím zuby. Potom jsem složila prádlo, ustlala postele a připravila jsem holky na takový větší výlet. Šli jsme na pořádně dlouhou procházku a vždycky máme nějaký cíl cesty. Tentokrát jsme se stavili na zmrzku a my s Honzou jsme si dali kapučino. Obědu jsme si ugrilovali maso na zahradě a chvilku jsme tam poseděli a holky šly spát po o. A já jsem protřídila skříně, dala jsem konečně pryč všechny zimní bundy a odpoledne jsme si udělali celá rodina výlet ještě na takový hezký dětský hřiště, kde je dráha na ježdění na kole. To si holky hrozně užívají a kole je jejich nejoblíbenější sport. A potom si tam Honza zacvičil na takových venkovních konstrukcích.